Dlouho vydrží. Brzda. Lutá. Míník. Ne. Si je nech ujet. No jo, i když ono to... S tím Lancerem. S Lancerem? Aha. A ty míníci jedou k rozbitě. No, značky a něco ještě díl nějaký úpad. To byl právě míník. Jo. Do sebe ťukli. Jo, to, no, vylítli. No, jsou kamínky, co musí zamíst. To byly ty míníci, že jo, vylítli. To jí nebylo. Máš to nalepené na gumách. Už ne. A nemohl si zabrat plyn, že jo, takže bys to mohl taky přetočit tady.